Dámy a pánové, vítejte na 5. kariérním dnu, kde se nachází desítky firm, které si žáci a studenti mohou vyzkoušet a pochopit, co ty firmy dělají a povídat si se zaměstnancema té firmy. Zde tu máme pár ukázek, tak pojďme se podívat, co v té škole je. Pojďme si teď udělat rozhovor s personální ředitelkou firmy Renocar, pojďte se mnou. Dobrý den, já se jmenuji Lukáš Miller. Mám otázku, na co se vaše firma zaměřuje? Naše firma je dealerem BMW a Mini. To znamená, jsme full-fledged dealership, to znamená, že máme jak prodej aut, tak servis kompletní. Jaký jsou podmínky pro uchazeče, kdyby se někdo chtěl dostat do vaší firmy? No, záleží na jakou pozici by se hlásil. Určitě pro lidi, kteří se hlásí do poprodejních služeb, to znamená na servis, je to nějaký odborný vzdělání, po případě praxe. Vy spolupracujete s automobilními školami, je to třeba příjemná spolupráce nebo tak? Je to jednak spolupráce příjemná a jednak pro nás důležitá. Rozumím. Tak jo, super, já vám děkuji za rozhovor a chtěla byste ještě něco vzkázat divákům, kteří na tohle koukají? Myslím si, že důležitý, když si vybíráte svého budoucího zaměstnavatele, tak je nejenom ten produkt, ale i ta firemní kultura. Tak, aby se vám v té firmě dobře pracovalo, abyste tam byli spokojení, že to je důležité. A poslední otázka, jak se vám tady líbí na téhle škole? My jsme na této akci již po třetí a rádi se sem vracíme. Super, děkuji moc, já vám přeju hodně štěstí a ať se daří. Náš druhý rozhovor bude s panem Kubou ze společnosti Auto Jarov, pojďte za náma. Dobrý den, Lukáš Miller. Jakub. Mám takovou jenom otázku, jaká je náplň vaší práce, co vaše firma dělá? Náplň mojí práce je vlastně autotronik, mechanik na dílně, pracuji na Auto Jarov ve Škodovce, což znamená opravu osobních vozidel, ať už nějaká elektronická zařízení. A náplň naší firmy je péče o zákazníky, oprava aut. Auto Jarov je prostě autorizační servis, Škoda, Volkswagen, Audi a tak dále. Takže víceméně opravu aut, no. A co uchazeči musí udělat, aby se dostali právě na tuhle pozici? Uchazeči musí úspěšně složit buď zkoušku na mechanika, což je učňovský obor, anebo autotronika, což znamená učňovský obor s maturitou, potom ještě dál nějaká nástavba. Ale stačí, když člověk je trošku zdatný a potom na RV už se potom zajede sám. No. A jste na téhle škole poprvé, nebo už jste tady byl? Já jsem tady studoval 4 roky. Opravdu? A líbilo se vám tady? Já jsem byl spokojený. Super, tak jo, děkuju moc a ať se daří. Dámy a pánové, pojďme na třetí rozhovor s panem Alešem Poštůvkou ze společnosti AV Media, pojďte dál. Dobrý den, Lukáš Miller. Dobrý den, zdravím vás, vítejte na stánku AV Media. Chtěl bych se zeptat, jaká je náplň vaše práce, co vaše práce dělá? Vaše společnost teda respektive. Naše společnost instaluje AV techniku, jak na úrovni instalací, tak na úrovni eventů, to má pronájmu. A co musí udělat uchazeči, aby se dostali do vaší firmy? Tak především projevit zájem. Pokud naše kapacita to bude umožňovat, tak určitě rádi přivítáme kohokoliv z vaší školy. A jste na téhle škole poprvé, nebo už jste tady byl? Osobně jsem tady poprvé, ale naše firma už byla na veletrhu v loňském roce. A líbí se vám tady? No samozřejmě jde vidět, že jste moderní prosperující škola, která má spoustu zajímavých věcí, techniky a tak dále. Super, já vám děkuju a ať se vám daří. Taky děkuju, mějte se. Dámy a pánové, jdeme na čtvrtý a poslední rozhovor s panem Jiřím Strachotou ze společnosti MAN. Dobrý den, můžu takhle, Lukáš Miller. Zeptal bych se jenom na pár otázek. Co dělá vaše práce? Jaká je náplň té vaší práce? V tuto chvíli náplň mojí práce je příjem vozidel do servisu, objednávání vozidel do servisu, komunikace se zákazníky, rady po telefonu, předávání práce mechanikům a podobně. Co musí uchazeči udělat pro to, aby se na tuhle pozici dostali? Na tuto pozici buď je vypsáno vysloveně žádost o pracovní pozici, že firma schání na tuto pozici někoho, nebo já osobně jsem se na ní dostal postupným vlastně vzděláváním na pozici automechanika, kdy jsem vlastně několik různých specializací se naučil a postupně, když už jsem znal víceméně kompletně celý automobil, tak potom mi nabídli pozici přijímacího technika.
A na téhle škole jste poprvé, nebo už jste tady někde byl? Bohužel jsem tady poprvé, je tady moc hezká akce, takže doufám, že se sem ještě párkrát podívám. Líbí se vám tady? Ano, je to moc příjemné. Já vám přeji hodně štěstí a děkuji za rozhovor. Vám taky. Tohle bylo vše pro kariérní den číslo 5. Pokud chcete tenhle kariérní den zažít na vlastní kůži, vraťte se přesně tento den za rok a můžete si to sami vyzkoušet a sami udělat nějaký rozhovor, popovídat si se zaměstnancemi těchto firm. Taky bych byl moc rád za zpětnou vazbu v komentářích, nějakou konstruktivní kritiku, popřípadě za odběr, like a nějaký komentář. Hodně nám to pomůže při dělání další tvorby. A uvidíme se příště, tak zatím ahoj.